jablíčko. Ještě si dáme. Jsme hladoví. Hulk se zlomí. This is the... Ale to byl hnusný lak tuto. Wow, shit! A tam může spadnout do podmapy. No. To by měl být 13. nebo 14. part, jestli se nepletu. Nebo možná i 15. No. Pedale! Tam neskočím. To je hnusný od něho, že mi tam dal, že můžu spadnout do podmapy. No dobrý. Je nebudu to pořád chodit. Trollface. To zase mám dát, nebo co, já nevím. Počkejte, to nedám, ale... Tam zase musím dát ten žebřík, ještě, že mi dal ty žebříky, ty vole. Ne. Proč, bože, proč? Zase se napapáme jablíček. Ne, dobrý. Stačí, když se sežreme jedno. Stejně. Já jsem chytřejší jako on. Kdyby aspoň ty ten žebřík tam dal sám, ty vole.